Dámy a pánové, velice vám děkujeme za obrovský úspěch minulého speciálu z GTAčka a tak jsme se rozhodli, že uděláme druhý speciál. Se mnou by tady měl opět být Lukáš, nicméně Lukáši, jsi tady někde? Haló? Já jsem se byl jenom podívat, co tu prodávají. Jo, mají tam bombony, jo, nebo čokolády? Vyprodáno. Vyprodáno. Ale tady budou mít příští týden zásoby. Zásoby budou mít příští týden. Takže já vás tady také vítám. A my si jdeme co? Zařádit. Počkej, já jsem myslel, teď jsem se bál, že do mě střelíš. Ne, já si koukám, co máš pěkný brejle. Já mám sexy brejle. Sexy brejle. Nekoukej na mě takhle. Nebo... Ty chlípníku, počkej. Tak já utíkám. Jo, já jsem zakobokoš. Jo, klasika. Tak jo. Tohle bude opět další druhý speciálek. Speciálek znamená to, že to přece nebude žádný krátký dílek, že ano? Ano. Máme si pořádnou dávku GTAčka. No to moc nejde. Nekecej. Ty jsi mi dostřel světlo. Počkej, jeď, zkus mi ujet, já tě zkusím chytit. Okay. Chytit? Padák tady vidím. Někde, jo nahor, jasně. Chytím Lukáše. Autobusu. Čím jdeš? Nepod... Normálně autem. Nějakou, já nevím, co to je. Sultán. Já jsem nenechám, sultánem. Ale svým aut. Nenecháš, jo? Ne. Ne, jo? Ne. Ne, jo? Je, ty jsem to málem. Ty voleš. Jinak, samozřejmě vidíte, že opět hrajeme ten free mod, který jsme hráli minule. Protože si myslíme... Parchante. Že to je to, ta největší zábava. Možná se... Nebo takhle, určitě se asi na nějaké mody ještě podíváme. Ale pro, takhle pro začátek je, jsme to zhodnotili, že ten primot je nejzábavnější. Ne. Teda máš pravdu, ale ne, nesejmeš mě. Jo? Že to... Jej, policie. Já taky asi můžu střílet. A jo? Jej, policie. Jinak ještě jednou vám ohromně moc děkujeme za počet lajků a celkový počet shlédnutí. Obrovský. Hrozně moc děkujeme. Pokud bude u tohoto videa třeba stejný počet lajků, který se v současné době pohybuje kolem 1000, jen tak bych připomněl, tak budeme hrozně moc rádi a uvidíme, že se vám GTAčko opravdu hodně líbí a samozřejmě nás to bude nutit, nebo nám to dá jasný podnět k tomu, aby jsme pokračovali. Martio? Ano, Luko. Kde jsi? Já tě jdu lovit. Já jsem myslel, že už nelovíš. Ne, já tě jdu lovit, totiž beru stejné vozidlo, jako máš ty. Aha, sakra. Já bych se měl opravit, ale mi to nějak nezatáčí. Mě to laguje, takže v klidu. V klidu? V klidu. V klidu, dobře. Jej, co to je? Budka? Vím. Haló, je tam budce někdo? Vím. Budce je akorát kalkulačka. Kde jsi? Já jsem tě asi přehlíd. Já jsem tě přehlíd, kamo. Skej. Kde ty jsi, more? Ty jsi někde ve křoví, že jo? Ne. Jo, netáháme na mostě, parchám. Ne. Pojď. Já mám jenom pistoli. Ty jsi mu, cože? Já jsem měl úplně minimum životu. Ty jsi mi dal dobrou ránu, totiž... jak jsem byl v tom autě ještě. Aha. Hele, policajti. Už nejsou. Jo, on žije ten zmetek. O, rebelsky jsem to opustil. Ne, to nechci, tohle. To aspoň jezdí, tak. Auj. Sakra, mě zabil policaj. Cože? Ale tak úplně trapně. Jako zajímul tě? Jo, ale úplně nejtrapněji, co mohl. Luka? No? Umři už. Ne. To bylo pěkný. To rozmazání, to bylo akční. Velice. Je všechno tak akční. Kde to sakra jsme? Tady jsme se minule vůbec nebyli. Jsme v jedné části. Hele. Úplně, no. Halo. Ale máme otevřené opět celé město. No tak to je nejlepší. Jajaj, já si umřířám. Oh, tohle auto neznám. Ukáž. Ale znáš. Ne, určitě ne. Ale znáš. Určitě ne. Nekecej. Nelží. Tak asi jo. No vidíš, já to říkal, že ho znáš. Hele. Besting.
Nezabíjejte mě, já to nemůžu. To máma. Tak. Tu, dobře mě rozstříleli. Ne, to se ti zdá. Ne. Policajt. Umříš. Umříš, ty taky. Ježišmarja. Ty vole. Kolik máš hvězdíček? Jenom jednu. Jenom, já mám tři. Ono se to tvářilo, že jich mám hodně, ale... Jaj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 
šupa. Hupa šupa? Hupa šupa, huba buba, žíkačka, která ne, nelepí. Já jsem to převrátil. Počkej. Ne, počkej, já si tady na tebe stoupnu. Vidíš, převrátil jsem to. Já se taky uberu, udělám hvězdičky. Zkusím ti střelit do kolene. No, dobrý. Přežil jsem to. Ne, ne. Do kolene to tady nevadí. Hele, to je pomalovaný. Teda, verže to má pomalovaný. Luko? Nech ho bejt. No, tak ty jsi mě bránil. Já tě bráním. Ne. Ale žiju. Ale žiju. Už mě nepřejí, že brzím, že... Už ne, brzím, prosím, prosím. Já budu odnejí. Kam jdeš? Kam jdeš? Kam si myslíš, že jdeš? Okej, okay, teď boj. Ne, počkej, Maťu. Ok, Luko, střílej. Ne, mě zabojí policajt. Ne. Uvej. Sakra, kdo to? Jsi zakopil. Ale polda. Dobře, jak chcete. Je, ty jsi dole, jo? Kde seš? Hele, policajt. Pani, nemůžete do mého auta, i když jste pěkná. Hele, ty taková závodní, co teď děláš, čtyři stejný motorky? To je taková písničku, tyhle. Do prd... Tak jsem si motorku dlouho neužil. Ajaj, Marťa umřil. Ne, ne. Není. Luko? Tady, no? Nedáme... Je, tak ty jsi na to moje auto, co, Parchante? Ne, neměl. Ne, ne, neměl. Tak si nastup. Nastup si! Ne, ne. Myslím, že bychom dali nějaký kooperačku, ale... Když nechceš, když nespolupracuješ, tak tě zničím. Ne, ne. Pojď se. Jo. Ty vole, tady... Ty vole, tady je to action. Pojď, jedem jak... Pojď si sednout. Já jsem se sejmul s policajtem na motorce. Pojď. Jen tady jsem. Objevím. No. Nastup si. Já jsem na zastávce, čekám. Takovou vrtuli, co jsem udělal. Na nástupci. No počkej, já tě musím obětit. Kdy seš? Jaká je co? Jo, jasně. Dělej nástupci. Jo, jo, už to ti, no jeď. Já jim ujedu, no ale nesmí jít střílet. A já jsem se, že chceš proti ním. Tak jsem proti ním? Jo. Tak jo, ale tohle auto dlouho nevydrží. Vydrží. Já jsem s ním ale otáčet. Nevydrží. Pohodě. Ale policajti, tancující. Co to valí? Ale, šikulové. Moc lidí, jenom tudy. Ty vole. Kámo. Ano? Už to není moc dobrý. Ne, pohodě. OK. Koukám, že to bez nic zatáčení neříká, ty jdeš osvodidla. To nezatáčí, má to v obě přední kole rozstřelený, Luko. Počkej, tak já zabiju ty gangstry za náma, co nás pronásledujou. Hele, ale teďko dám zatáčičku. No, možná... Řekněme... Jejda. Jíč jas na katapult. Já se sej katapult a Martin, jde do cistěny, nebo nevyskočím. Žiju, nežiju. Nežiješ. Ach jo. Ještě jak si je podotištěný, já se nebo vystoupit. Já vím. Parkan. To nebylo schválně. Tak si řídíš ty tečko? Tak jo. Tak jo. Tak najdi nějaké auto. Mám. Máš jo, tak já jdu. To si děláš srandu, ne? Tady máme krásnou Ameriku. Tam máme dobrý rádio, ale.
Jasně. Je nemůžeš přepínat? Jo, můžu. Počkej, tak mě nech nasednout. Dobrý den. Ne, to tě neslyšíš, nebo slyšíš, myslíš? Já to slyším. Jo? Je to ona? Pívej. Zatím nespívá. Teď říká něco o vodě, že ten moderátor vadí Vostok. Jo, tak to ne, já mám tady klasiku. Je, to ne, já mám vadí Vostok. Oh, na. Je, na. To je teda pěkně nudná jízda, Luko. No tak jako já potřebuji nějaký pojezd, že jo? Tak jo. Zařídíme. Možná. Ty mi teď stříme jako magoři a policajti. No, jakož tam na vás. Vy jste moc nebezpečný. Nenápadně. Střelím do hlavičky. Umříš. Orešila papara papara ra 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 ta ta ra ta. Jo, sorry. Ha! Dělníček. Cože? Dělníček. Away. No ale tak parking nebo co? Ale já jsem za klukama. Ale to je nějaký závodník. Leťák. To je jako že letí v tom autě. To se přiřídili kluci. Počkej, ale naše řídidlo už taky docela dořídává. Ne, ještě drží. Jejda, už no. Vidím nějaký počáteční... Plamenstvo. Počáteční plamínek. Hlavně nejď podél stěny. Neboj se. Naper to do vody, tam nás to vyléčí. Jo? Do vody, ale rychle. No počkej. Tak tady do vody. Jo. Dobrý no. Já žiju. Aha. Ty taky? Ne, já jsem nevystoupil, jsem si žautem napereš do vody. Tady nebyl nikde sjest. Já jsem na tom dost jako chabě. Tak já tě vyléčím. Jsi na tom dobře, ne už? Se mnou. Já děkuju. Vidíš? Hydroš, stříkej. Nefunguje. Jo! On nefunguje. Ale padák! Já chci padák. Kde je padák? Padák! Já si upro padák. Jo! No dobrý. Jo! Nefunguje. Mě zabilo auto. Já jsem zkoušel zase padák. Jsem se vrhnul za tebou a dostal jsem hetku. A nic no. Hetku autem? Jo. Já jsem neohleduplně přebíhal silnici. Takže je to tvoje vlna. Vlna, no. Je to tvoje vlna. Trošku. Můžu ale... tě zabít, Luko? Kam jde? Kde seš, sakra? Nevíš, vej? To máš toho, co? Můžu tě zabít? Zabij mě. Ale ty mi ujíždíš. Ne. Já mám tady jedno rychlíka, ale... Sakra, vstávej, dělej. Já už tam nejsem, Marťo. Marťo? Já jsem nahoře, nejsem. Nech moje auto. Sice mi tady trošku problikáváš. Tak kdo z koho? Má silnější auto. Je, policajt. Jejdo. Ječi. Nemaj dveře. Nevadí, nepotřebuju. Aspoň je to lehčí. Čekaj, já tě zachráním před těmahle policajtama. Jej, ten se tady... Tak. Já tě zničím. Bez zbraní, ale. OK. Ty vole. Jo, prej, máme často hrát babu. Častěji. Tak pak si zahrajeme babu. Jej, dělníčci. Jako v GTAčku, jo. Jako v GTAčku, jak jsme minule hráli. Ty jsme hrali někdy. Jo, jasně. Ježíš, ty jsi tupoň. Kudbiš. No tak to byla osudová, no tak kdyby jsem já neudělal osudovou chybu, tak je to tvoje osudová chyba. Hele, my máme dobře pojetý auta, co? Ojetý. Ojetý, no. Ty co to je? Tady padají auta do silnice. No, ty klasika, ne? Taky to vidíš. Ne. GTAčko, co bys chtěl? Uni. Ježiš, Luka tady tančí. Luka umřel? Ty jsi vylít? Ty jsi vylít z auta? Ne, vyskočil to do vodě.
Někdo střílí nějaký magor. Jau! Ty vole, kvůli tobě, ty jsi mi vyplašil paní a ta mě srazila. Jo, tak, ten... tak pojď. Takže baba, jo? Kdo má teda babu? Já nevím, tak... Pff, asi ty. Okay. Ty vole. Boj se, nenadlouho. Mám jít pospátku? Jít si, jak chceš. Ty vole, jsi... Na, vedle mě. Jsi cool. Ne. Ale bylo to hodně těsné. Kde seš, Luko? Kde je tvé zářivé autíčko? No tak jako ono, já vidím, že tě napálím a ty vidíš, že ne, že jo? Ty, ať ne, sem. Hele, vybral jsi si to sám. Aspoň mě poznáš, ale. To jsem zase hodný, jsem se vybral červený, že jo? No, já jsem nemyslel, že to, že je červený. Mě nevidí, je dobrý, jsem si spokojený. Vole. A jo, mami. Ne, jeď, je. Co teď, ne. Máš jí. Mami, zase já. Jo. Ty jsi mě nedotkl. Dotknul. Mami. Ano. Utíkej, jo, utíkej, Lukáši. Jo, utíkej. No, kam to běžíš? Maší. Dotknu se sně? Jo, škrabnu. Že se tě budu ptát, ty se mě dotknu, ty vole. Tak teď tě škrabnu já. Já nepodvádím. Hlavně, protože u mě je to na videu, víš co? Ty si můžeš podvádět. Okay. Ne, kecam. Mě to moc nejede už. Nevím, jak to jde, Marťo, ale mě to docela čoudí. Ty vole, kudy to jedeš, ty blázne? Mě ne. Já nevím, funguje to. Já se nechci zabít. Ty vole, jsem ho vydul. Můj bože. Tak to trošku oživíme, ne, policajti? Počkej, dítě, já jsem nic neudělal. Jo, dal jsi mě. Jo, tak máš čas. Jak jeď. Teď máš srajda, u toho ještě ti jed... Nestřílej ne, na mě. Ne, já jsem chtěl do policajtů. Jo, tak to jo. Už mám tři hvězdičky, skvělý. Co nic. Vole, ne, to jsi se trefil do policajta. Ne, jenom za takovou nevinnou střílbu. Střílbu? Střílbu. Jeď, kluku. Kde seš ty, kluku? Za mnou. Jukášek? A šejmeme Jukáška? Šejmeme Lukáška? Lukáško viděl hožinku je. Pojď, já tě svezu. Ne, já jsem tady tejný. Tady tejný? Jak ti odjela? Má to. Máš babu. Sakra. A policajt. Jsem mu trošku rozebral. Ty už jsi zase rozsekal to auto. Ne, jenom rozebral. To je rozdíl. Ty bo, to je tak rychlý, že to nestíhám ani. Ty vole. No. To se opravdu povedlo. Nicméně, ty jsi taky mrtvý, ne? Ty žiješ. Ne, si. Já čekám, až mi dáš tu babu tvoje. Vedle. Tak? Jo, úplně vedle. Ty vole. A já pojedu tudy. Jí, zase jenom tohle, co to je pár. Rychlejš. Je to je to, co jsem měl předtím, OK. Já se tady zatím napiju. Napij se. Pak zajel ten hulák. Tady je, za plotem. Rebel. Ej. Co pak? Ne. Tady to nikam nevede. Tak já ti tam dotlačím. Jej, no. Babu, jo? Jojo. Za chvíle. Pacha, policajt. Proč, jak se střídá, jednou střídá do mě, jednou do tebe. Takže mám i já, že jo? No to jisté. Jo, ouej. Mami, je slepý. Vždyť tam už jsi se jednou vybouchnul. Ne. Jo, to je tohle. Ne. Jeď.
Čudí ti to. Malinko. Upadlo ti něco. Ne, ne, já jdu, ale... Kutálím se teda. Vedle, máš babu. Ale já se nemůžu... Pomož mi. Dobrý, tak to asi bude už. Ne, já jsem tohle hnědý, to lítá. Jo, ono zmizelo. Ne, brokovnicí ne, kluci, to bolí. Tak šup, Arťo. Jo, počkej, ale počkej. Ty... Jo, teď jo, já jsem... umřízel. Já jsem se zbavil policajta, který se tady krade auta. Krade auta? Tak se na tom. Počkej, já si jdu vzít tadyhle tu. Abych věděl, co se rozjede vůbec. Ty vole, dej mi to. Dobře, tak se zmu modrý, no. To je do mě stačí, že ustřelit a se mrtvej. Tak jedem. Pojď. Jo, jo. Já jsem tady. Já tě vidím. Ne, já jsem toho policajta. Jo. Čekám, kdy to někam napálím, se hodně, že umřu. To se nestává. Ne, ne. S mýma životama určitě ne. A sakra, jeep, tyhle, ty si ho dobře rozsekal. Sakra. Čo, máš a já žiju, ty vole, to auto je. Ale bál jsi se, co? No jo. Hej, Luka? No. Já mám takový problém. Chceš, já bych ten příběh zapřádnul, že bych tě ho zvést, kousek dal. Prosím tě. Ne, očkej, já to udělám jinak. Já se o tebe, tak ne. Počkej, tak já se na to stoupnu a ty do toho naraž. No, že bych ti jako tu babu vrátil, ne? Ne, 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 ty mi srovnáš auto. To nevím, já si spíš srovnám svoje. Srovnej. No super, já jdu pryč. Tak teď jsem si jízal zpátky a teď jízal se nám, jo? Jasně. Už to nejde, už to vypl motor. Počkej. Ne, ne, už to plamínkuje. Ne, tam jsou policajti. Já jsem mu tady čupříka. Stejně budu mrt. Já budu rebel a budu tady na tom stát a koukat, jak to bouchne. Já to chci vidět. Kde pak jsi, Marťo? Jej. Už to bouchlo? Ne, ne, ne. Ty vole, hořím, ne. Je tady? Já jsem to právě. Co děláš? Ty vole, já jsem umřířal, oni mě zabili. To jsou hajzlové. To je hrozné toto. Pakář. A to auto furt, to auto je furt v pohodě. Že jo? Jo. Už není, už to bouchlo, jak jsem do toho narazil, tak najednou bouchlo a hří i moje. Ne? To si děláš prdel, ne? Teda to ne, to jsem neřekl. Ne, ne. Jsem chodil. Oboj. Další bouchlo? To moje druhý. Jsem si vzal to policení, ono bouchlo. Luko? No. Hele, motorka. A tady druhá. Pojď, na tuhle mojí. Ne, nebo jedem. No babu, samozřejmě. Babu s motorkama? No. Takže já mám babu, že jo? Máš, no, já mám Chopra. Tudy jo? No. Away. Máš jí? Jo, ty jsi to dva. Myslím ti dál, ne? No ne? Já myslím, že jo, no. Tak jo, tak jdu. Ty jo, tu lištu. Tady jezdí vlaky. Ne, ne. Jo? Já ne... Jo, asi jo, čuče. Vypadá to funkčně. Přesto se nedá jezdí. Jsem zase na zemi. Já mám nevážně. Čo, jestli tady bude vlaky jezdí multiplayeru. No, tak uvidíš. Poznam. Ty pořád jedeš? No. No tak, tak to už jsi na míle daleko. Ne, ne, já jsem se teďka rozsekal na zastávce. Dělej ven to, ty vole. Jedu. Kde seš? Já už to drandím. Jo, ty máš taky, ty máš 9 kilo, ne, o to je. Já nevím, něco takového, jenomže ono to neumí po těch kolejích jezdit. Debilové nenadizajnovali motorku, aby jezdila po kolejích. Musíš tady, potom. No, jedu. Dám ti babu. Nedáš. Dá jsem ti jí. A jo, ty jsi skočil dolů? No.
Je, čau Luka! Kde seš? Já jsem mrtvej skoro. Jede Marťa? Tady! Tady! Už jak to ten dopadlo. Ty mu zakopáváš, jsi se zabil. No, no. A ti jdu střelit do zadku. Zadku? Zátku? Ne! Nebo já nechci umřít, nechci to po mně. Já se radši zabiju sám. Jsem umřízej. To nepobrali chudáčci. Já jsem čekal, že rovně začnou střílet. Tak pojď, hele, mám tady pro tebe odvoz. Já mám svůj. Ne, ne, ne. Tak baba. Tak jo. Maší. OK. Ježišmarja. Yeah! Já jsem na střeše, už nejsem. Parťo, padá na zora. Jo, mám babu. Dobrý, a pomohl jsem si něčím? Dostanu se odstať? Jo, jasně. Tudy asi něco. Tudy. Bude. Jo, tady to jde. Skoro. Skoro nebo jde? Ne, musíš tlačit. Já si, ty vole. Ach jo. Já ti pomůžu. Děkuju. On to nejde, ale... Ty to nejsi, čem si. Já jsem musel vystoupit. Hele, ale tlačí se. No já jsem se zašpravil v tom růžku. Já tady mám stejné auto už, tak ještě tady vezmu jednu takovou pomocnou věc. Jo jo, tato věc dokáže pomoct si. Nech to! Jo, ty to rostl sám, jasně. Já to slyším, jak to tam ukázadu. Ježišmarja. To nebylo na tebe, Luko, tam to nechte. Já jsem to chtěl obejít a moc tady někomu jinka moc nevede. Luko, mám tady odvoz pro tebe. Jo, jen co se odsadím o tam. A už jsem na ulici. Hej. Nasedni. To ti povedlo. Jedem, Marťo, jeď. Nikam hodně daleko, od policie. Dálka je moje druhé jméno. Dálka? Dálka, no. No, nebo spíš bouračka, ne? Ne. Je, počkej, já se beru blistu. Nebereš. Děkuju. Blistu ne. Si nebereš, ne, prostě. Ne, já ji stejně chytnu. Ty jsi zničil, takže já najdu tu zničil. Takže kde pak jsme, počkej. A já jsem úplně nikde jinde. Jsi dole, tyjo. Ne. Okej. Okay. Se poradím. Kde se tam troubí? Tady není žádný auto. Ježiši. To bude přesně u mě. Já hraju parkour. Já si vzít jeřáb a jdu dělat jeřáb. Jeřábníka. Ty lezeš na jeřáb? Ne, ono to nejde. Jde, teď tam je žebřík. Ne, já jsem chtěl jako, že si ho vemu. A teď jo, tak si ho vem. Je tam žebřík. Ale jako že bych... Kurvišinky pinky. Že bych s ním jako jezdil. Já jsem myslel, že se vezmeš, ale po tobě byl střih granát. No, to taky nechápeš srandu. Oho. Já tě nevidím, ale uhybám. Kus zkušeně. Kus? Hopla. Uhybám, nevíš kde jsem, Vím. Ne. Doži. Ale já po tobě nejdu. Já po tobě jdu, taky ne. Já si jdu pro zbraň. Já taky mám zbraň. Hele, měsíc. Chtěl by to odstřelovací pušku. Hele, zadek. Hele, padák. Je, yeah, blista, konečně jsem se jí dočkal. Je, yeah, konečně blista. Blista je dobrá nahoru, malá a to. Dobrá prostě. Jasně. Je rychlá. Je. Yeah. A je to nuda, přenosná. Já si jdu tady vypravokat Benga. Umříš. A je to. Ne. Oh.
Já žiju. Pojď se ti. Ale moje blista žije. To není tvoje blista. Není ono, ach jo. Já, že by se jako... Já jsem mrtvej. A já to přežiju, já si dal to prostě vemu. Ne, než mě zabijete. Jejda, je to ona. Není to ona, ta je... tvoje tady hoří vedle. Já jsem jí vzal a jak jsem do ní vlez, tak najednou začala hořet. Já jsem do ní začal střílet, že jo. Až tak rychle, že by začala. Já teď byla zraněná od toho výbuchu. No, zvláštní pojem, že je zraněný auto. Ne, počkej, já nechci tohle, chci blistu. Jauwejs. Tak si to neber. Tamhle mý máš. No teď si pro ní jdu. Jo? Jo. Ten je asi pokoj, sakra. Hajzdu, jede. Těma mi ujede. Ty se zase zabijem, ty jsi zlej. Ale mám blistu, nemám blistu. Blista, tady, hej, blista. To je ona, ta sama. Tvoj, jedeš, hajzle. Ale blista. Ale dokonce i vystoupila řidička. A celá bílá, Pojď. Jo, nechci po mně. Já jsem nic neudělal. Tak pojď do zábavního parku, tam se to roz... Ježišmarja. Kurviš. Rychle pryč. Trefa do blízkýho. Ty vole. Jo, rychlý sakra. Moje auto. Doufám, jestli chcípnu. Má zaraženou pneumatiku až zadku. No nic. Já jsem tady. La la la. Je radíš. Tyve, zase mě vidí. Já jsem takový nenápadnej. Já jsem umřel. To je dobře. Není. Já tvůj kamarád. Můžu? Ježišmarja. Dík. Jsi mírovka. Tak co? Šure. Šure? Jedem někam jinam. Jedem, no. Kde není... tolik lidí. A aut. Aut, hlavně, že jsme dali všechno na haj, co? No, ježiš. Já jsem chtěl nahoru. Ježiš. Co děláš? To zítlo, ty vole. Já jsem to řídil mnohem líp a to jsem měl dvě gumy prostřelený. Musel jde promile. Možná taky. No, já teďka pojedu úplně zorně. Okej, okay, to jsem, no tak. A hop! Goj je kot. Mě to nejvičilo. Oh yeah. Luko, no? Rozjeď se proti mě a zkus mě srazit. Já jsem vyskočil. Aha. To je jedno, a... tak se rozjeď proti mě a zkus mě srazit. OK. Jsem pořád na té samé silnici, ze které jsem vyskočil. Jak tam urputní klikej. Ten policajt se drží za břicho a odešel. Spokojně asi. Tak jedu, jo? Mhm. Jen se tady probůrám těma vrakama. Jo, jasně. Volením, volením. Žedu. Jo. Kde seš? A spadáš. Padáš. A... Rozdrcen. Já jsem tu. Jo, neboj, já se k tobě dostanu. Ne, já se dostanu k tobě. Ne, já k tobě. Tak kde padáš? Nad tebou. Vše vidím, parej. No, přežil jsi? Je, já jsem se střelil do hlavy. Chudák. Jinak by jsem přežil. La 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 la. Haló, pánové? Haló, pánové? Pánové? Co tam je? No? Nedáme babu? Takže jo. S možností střelby do auta. Ne, den,
jde do hráče. Tak jo. Tak jo, ale nejsou tady auta. Já mám. Já ne. Máš nějaký na vypůjčení? Hele, auto. Čiže. Červené. Kde pak jsi? Ty jsi nahoře nade mnou. Ty jsi dole, aha. Jo, já jsem dole, no. Tak já se můžu dostat dolů, jestli chceš. No, tak já mám, tak ty máš babu, tak mě chytá. To je pravda. Kde jsi? Tamhle, červený. Tak já jdu dolů. Mně to tady něco střílá. V rádiu. Mě taky. Jako kdyby mi někdo volal. Nějaká psychedelika. Psychedelika? Já nevím. Tak já tě musím... Tady je, dole. Vítě, jedu za tebou. Je, to nejde zbourat. Tak ujíždej, kámo. Ježišmarja. Koukám dopředu. Možná bys měl, kámo. A jo, tady je konečná. Není, ježišmarja. Myslím, že jsi mi nedal babu. A jsem na pískovišti, to jsem vždycky chtěl. Tak počkej, já tam taky skočím a jdem se honit. Jdeme se pro následovat, víš. Na pískovišti. Já nemám jiný zbraně, já mám jenom pistoli. Moje auto je trošku kapu. To je hrozná písnička. Já jsem to radši vypnul, to rádě. Jejda, to není dobré. Kurviš. Páči. Rychle, pojď si sednout. Sednout, já se držím strachy, jeď. Já jsem si mír. Já chytnu tu loď. Fajn, jedeš ještě? Jedu. Ní, ty kam se jsme kámoši? Na půl. Dobře. OK. Teď si stop. Podělal. Pokáknul? Ne, podělal, jen co tě najdu, tak tě zabiju. Jen co tě najdu? Tak tě zničím. Tak tě zničím. Naval auto. Jsme docela daleko od sebe. Nemohl to, když nepočítal, že nějaké rovice bude v moři až. Nevím, o kom to mluvíš. Já taky ne. Jde. Co řveš? Vede to někam? Nevede. Cesta... Hele. Cesta smrti. Cesta smrti? Mám rád cesty smrti. Já jsem se právě do ní dostal. Já jsem na minigolfu. Na minigolfu? Na minigolfu. To nejde probůra, tak jo. Jsem slyšel ránu. No, to jsem já. Je, čau. Jeď tam ještě. Tam, kde jsi byl. Já tě vidím. Tam, kde jsi naboural. A ty mě zabiješ, ne. Já si jdu pro tebe, co to tady. Aha, se po ulici. Co to tady vybouráš? Se po ulici. Tak já jdu na tu ulici. Ne. To má sílu. To má zatracenou sílu. To bylo, dobře si zrychtoval ten taxík. A tyjo, co to s tím je, tyjo? Má sílu jako kráviš. Kráviš? Tak takovou tu má mít, ne? Ne, takovouhle ne, to má být nějaký výbušný. Ty umřeš, kámo. Tak já. A musíš uznat, že to bylo zatracený akční. Ty vole, to drtí auta normálně, to je stejný jako tamto, ta brokovnice. To je jiná zbraň? To je odstřelovací puška. Aha. Ježišmarja, mě každý policajt srazí. Ne. No, už jsem mrtvej. Já se tady koupu v minigolfu. Dává to smysl? Já ti hodím ten krouh. Krouhžek. Jedu, kluci. Maniak, byl jsem maniak. Ty vole, dobře ty, teda ani ne, ale... Já to chci, tu zbraň. A proto tě jdu zabít. Ne, já to nechci umřít.
Počkej, helikoptéra, jí zničím. Já si ji jdu zničit. Jasně, určitě i s tím svým prdítkem zničí, že jo? Já jí chytnu. Já jí zni. Já jí chytnu, já mám pohá na druhou stranu. Ty vole, pěkný. Do toho? Co pískáš? Ne, ale já umřu. Jenže nejlepší je to, že ty nevíš, kde je ta zbraň? Dobrý. Já si seberu po tobě, tak na seberu. Já jsem ji vyplejtval. Ne, schválně. Jo. Já ji najdu, je na mapě. Jo, a jaká to je? To je určitě... Támhle ta. Vyměte policajti? Tak. Jdu si pro ní. Já už ji skoro zase mám. Je to ona, jsem to viděl. Není. Ne, ne. Jau. Minigolf. Ty vole, tady nikdo nezastaví. Proč nebudou stopaře? Já tě vezmu. Já se vezmu sám. Já se... Tak to asi nepřeskočím tohle, tak počkej, tak to... Já to vezmu tady tou závadu. No, ono to nejde. Počkej. Dosaž? A jdu špatnince. Slepice. Už to valím. Ale, Marťa. Kde pak to jenom je? To se není ono, co? Co pak to je? Luko. No? Seš blbě. To je jedno. Ale jedu. Ty jedeš? Hmm. Sakra, se nepovedlo. Ovej. Ne, ne, střílej kolem mě. Přijde na moje, kámo. To chyba. Ne? Ne. Nedošli. Co to bylo? Ty jsi nabíjel? No, já jsem... To znělo jako když... pro ní. No, kde jsem? No, hele. Nevím. Sakra. Ujel. Ujel, rebel. Ono tady není. No, dobrý, jo. Že policaj dal mi v rukavici signály a zabil mě. Tak jo, tak já se obětuju a vezmu si s plnýma nábojema. Ne. La. To je dobrá zbraň. Já tě jdu sledovat nenápadně. Tamhle je. Ubrnění. Kudy tam ale? Kluci, zavolením. Marku si vyřídím já sám. Jo, nemyslím si. Ty vole, ne, počkej. Počkej, ne, já nechci umřít. Ne. Ovej. A Marťa dít. Marťa dít. Ty jo, bumák. Luka? Nepůjdeš tam. Luka, pojď. Pojď, nabíjíš co? Umříš, viď? Umřím, no. Kde jsi to šel? Ty jsi šel... Aaaa, tam je určitě. Já tam... Ne, nesejme k ní. Co pak to tady máme? Co je tohle z toho? Já si ve stále opadák. Jo, někde za potem. To bude tamhle to. Já jsem špatně. No, já to přeskočím, ale. Aha. On to nepřeskočí, ono to vyskočí, ale nepřeskočí to. Ty vole, já jsem tady. Já tady ručkuju. Mami. Já ti zabiju. Ne. Ty vole. Nabijím. Ne. Jo. Ne. Jo, jsi pro to důle. Já tě ale zničím. Ne. I když to budeš mít, tak já, tě zničím. Já to přeskočím tady tu chaloupku. Ty jo, policajti. Mám jí. Máš jí? Nemám, skoro. Já jen tak jako bys věděl, že už se k ní zvížím. Bude jsi tam nechal nějaký náboje. To je tohle ta puška, jo. Tak tady bych věděl, to je tady to.
Tak to je sice to auto, sice to auto nedopadlo dobře. A přežil jsi, ne? Jo, já úplně v pohodě, ale auto jenom to odneslo, no. Auto je úplně na děravu. Tak to bylo, že to je tady ta puška, každý silnější, no. No, ona asi prostě to je stejný jako ta brokovnice, někde je normální, někde je silná. Luko? Ne, já to nic nemůžu. Ty vole, ty si vystřelil s boltmalem. Já jsem byl, že vyskočil, kdybys mi vystřelil boty. Policaj to schytal. Ne, dobře, tak to se neberu. Hele. Já jsem střelil do auta. Aha. Mně došly náboje. Ty mi jich měl nějak málo, ne? Já ti přidám, jestli chceš. Bum. Ještě tady tam má to zaměřovadlo. Ty jsi levák, ty jo. Jsi se nedal skoro sejmout. Jaj! Hej, ty policaj TRM. Hele, Lukáši. Už jsme tady na tom místě hrozně dlouhou dobu, jedem jinam, já tě vyzvednu, jo? Já mám svoje. On už mi ne. Urazil normálně dveře. To je dobře. Pojď. Já už si jedu. Tak nejdu. Prej ne, prej dneska ne. Prej dneska nejedeš, jo? No nic, jak já jsem... Tady, pojď. Nechci tohle. Chceš ke mně jít, pojď ke mně. Za tohle z toho? Ne, dozadu ne. Už musíš. Už se odsud nikdy nechci, nedostaneš. Já dostanu. Já nechci žádný mají děcko, abys to nazval. Já jsem chtěl toho červený. Tak, kam pojedem? Pryč. Mhm. Do širého okay. Světa. Dobře, takže dálnice. Dobře. Je... Yeah. Prašný. Jasně, třeba. Co? Třeba. Co se tak zase, když jsem řekl prašný? Nic. Prašná hra. Stříjej. Prašná brána. No. Otevřená. Dělej, do něj. Sejmi ho. Luka, ty mi to... Halo, dobrá učičku. No, já jsem tady trošku rozpanikařil. Ty bude dobře ho ten drží. Jsou závody. Ty vole, ale motorkář. Já teda nevím, čínská čtvrť? Já nevím, co se ve skutečnosti děje teda, umíš si dělat něco jiného než u tebe. Jak to? Já nevím, tak jako... Jak hraje... Hele! Jak jeden spolu, tak to... Jejda. Já! Nepřeskočíš to. Skoro. Já to zkusím ještě jednou. Teď už se mi to povede. Kámo, kdybys měl umřít? No. No, ten kufr. Tak? Tak mi to však řekni, já nevím, jestli to uvidím stejně jako ty. Jak umřít? No tak to je celkem v pou... v to. V pou? Pouli. To se ti povedlo. Ty vole, rozsadné. To otočím. Jo, dobrý. Jo. Já si to zkusím ještě jednou. Ale odsaď, to je asi lepší. Ne, drž si náboje. Drž si náboje, ach jo. Já ti dám, klidně. Já si říkám, že to nestříví. Čekaj. Tyhle tohle, jak to má vlněnou střechu? Nebo to jenom mě, asi u mě. Má to vlněnou střechu. Jo. Dostatečně vlněnou. Takový vlnovec trošku. Až tak vlněnou, že ten, kdo by seděl v kufru, tak má po hlavě. Tak má vlněnou hlavičku. Tak má z hlavy vlněnec. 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 Přesně tak. Ne, ty dveře ne. Cítíš to? Jak to tyko dám? Já myslím, jak to smrdí. To možná taky? No, možná. To auto je debilní. Ty jo, což je. Hoří tohle, nebo že jsi vystoupil? No. Ne. Já radši vystoupím, já ti moc nevěřím. U mě to jenom čoudí. Vyť jo? Jo. Tak teď pojedeme se mnou. Tak jo. A vem si tohle. U něj, dědo. Ale jeď někam úplně do přírody. Tady v New Yorku je hodně přírody. Do přírody.
Do přírody, prosím. Dobře. Takže... Akční kamerování? Oh yeah. Oh yeah, mhm. Hele, košíky. Akční? O, oh, rebel. Ne, ty, já nic nevím, no dobrý. Jsi mi hodil toho motorkáře, přímo to. Hele, tady, jeď rovně. Jedu tam, rovně. No, tam, jedu. Přesně. Ta, no, Ačím. Dobrý. Fontána, dobrý. Jeď do ní. Oběc. Počkej, no. Počkej. Jeď k tomu stánku. Jo, snažím se. Je stánek, tamhle stánek. Počkej. Ne, abychom umřeli, jo. Neboj, dobrý, jedem dál. Okay. Tamhle ty lodě tancující. Spíš, nic. Šeptající. Hele, pan... Že, palející pán viděl to. Jo, taky jsem o tom měl. Ale, ten si zavazal kaničku, tak si ji zavášit ve vodě. Ne, hele, žlučák. Taký mečení. Ne. To bylo tady. Ne? Tady vyskočila popelnice. Ty jdeš už? Jo, nevím, tak... Jestli bude něco zajímavého, tak jedem, no, ale ty... Zatím se mi to zdá fádný, to tvoje poježděníčko. Musíš něco předvést. Nebo až za chvilku. Tady jsi cigareta. Jo, jejda. Tak to už chápu. Já tady vyskakuju. Já taky. Už no, čas. Dobře si letěl. Já žiju. Ne, že mi zkazíš radost. Ne, já nejdu po tobě. Ne. Já jdu po těch policajtech, kteří se nás snaží zničit. Já chráním naše teritorium. A vyzvednu tě, jo? Tak to má, ten má dobře vlnovec, ty jo? O, já tě popíchám. Luko? Ačkej, já tady popíchám jednu paní nožem. Nastup. Děkuju. Rychle nastup. Nastup. Rychle. No tak nastup. Já se počkej, ty musím objevit. Já tě jdu vyzvednout, to já umím. Luko? Hm? Nastup. Ty nevím do jakýho. No jeď. Dobrý. Kdyby jsi nastup... Byl do špatnýho. Nic. Takže jedeme po hlavní magistrále, ano. Ano, tady ten se hlavní magistrále přestavuje, ano a... Já vím, co jdu dělat. Já nevím, co jdu dělat, ale... Ne, to mám být jako sám. Ty krá. Pojď sem nahoru. No, snažím se, počkej. Tady je nějak moc polici. Ty. Můžu, jen co se mi podaří. Dělej. Ty brďo. Jsem tam, možná jsem mrtvej. Já jsem živej. Jen tak jsem živej. Počkej. Ty jsi dolejc. Ne, ty jsi na druhé straně. Tý budovy, ne. Ty jsi dolejc. Já jsem úplně nahoře, ty jsi tamhle, že jo? Jo, já jsem úplně nahoře na tom nejvyšším. A i tady to vypadá moc pěkně. No ale tady je to vyšší ještě. Jo. Hele, já mám nápad, kde bude sranda. Nahoře. Ne. Vidíš tamhle sochu svobody? No, někde jsem ji viděl, ze země jsem ji viděl. Čekej, moment. Vidím, no. Na tom ostrůvku. Jo, tak já tam letím. OK. Jinak, tady má místo ty... Jak ho mám? Takhle. Tady má místo pochodně kelímek s kafem, jo? Mm. Hele, kouř, vidíš mě? Ne, já tam asi... Kouřím. Já tam asi nedoletím, ale... Zmáčkej kontrol. No, čoudím, ale nevidím tě. Já jsem nad tebou. Musíš se podívat nahoru. Jo, vidím. Kejni, dej. Ty taky, vole, tak co? Já mám zelenej. Jinak... Já se bojím, že jsem ve vodě. Jak je to tady v mulťáku, ale v singlu se dalo dostat dovnitř a bylo tam její srdce. Jo, kámo, jo. Já to mám asi jen tak, co myslím do vody. Dělej, ne. Já jsem se zabil. Tam dostal. Ne, nezabil. Já jsem se obmás o to. O. Já jsem se rozmás. Vozeď. Vyskočí to? Dá se dostat dovnitř. Jo, vyskočí, to je dobrý. Dobrý, už jsem na pevnině. Dá se dostat dovnitř? Hmm.
To je otázka. Jak se dalo dostat dovnitř? Já nevím, jestli to se musel někde ze zhora, nebo nějaký glitchík na to byl. Já to se doletěl až takhle, no tak tak. Já jsem doletěl až tam, no. Je, doufám, že tam má nějaký vstup tady z boku, nějaký schody nebo něco. Luko, já jdu za tebou. Nebo nejdu? Nebuď nahoře, já chci tě nějak, počkej. Já jsem pomalu se dostával do lejíc. Já koukám, jestli tady se dá nikudy vstoupit. Pane, vy mě štvete. Hele, Ahoj. Jsem vevnitř. V soše? No. Super, tak já jdu za tebou. Jaký má schůdka? Jo, to je ono, tak počkej, já jdu za tebou, moment. No a kam, a veš, to asi nejde, ale. Nejde? No, to jsem tam patřil zase byl ty. Jo takhle, aha, jo jasně. Já jsem byl ještě o jedno, veš. Jo, ty seš o jedno, veš. No já vím, no tady jsou dveře, ale jako, hele, tady je nějaký udržbářský ten. Jo, ty jsou slepý. No, oni tady jsou čtvery a jsou slepí. Já nevím, jak se do ní dá dostat. Možná, že se musíš nějak ze zhora. Já nevím, Luko. Třeba to mu dá... Ale tamhle loď. Jdem na tu loď. Loď, hledám loď. Pojď ke mně. Vidíš tu loď tamhle? To je obří, ale. Jdem tam. Jak se dostanem? Tak umíme plavat, ne? A tadyhle je molo, tam bude nějaká loď. Aby jsme sebrali tu loď. Lalalalala. Dobrý, přežil jsem. Já pochybuji, mě už bliká život, takže já asi... Tak nesmíš skákat, že jo? Já jsem Luko, si... Luko. Já jsem si sednul. Luko. Ne, já jsem si sednul. Luko. Tady, ale hele, tady. Já jsem, už je blíž než ty. No nejsem. Ty jsi úplně jinde, ne? Jo, já jsem. Jsi mimo, že jo? Tak počkej, já tě vyzvednu. Dobrý, tady někde bude loď. Ale. Loď? Schody a bez lodí. Počkej, já tě vyzvednu. Dobře. Za chvíli tam budu, určitě. Já jsem tady sebral ten gumový člun nafukovací. Gumový člun. Tak počkej. No je, a teď je? Tak počkej, teď já už tam budu. Jo, já jsem tady chtěl tady něco. Už tě vidím. Takže bych si tady odpálil něco. Haló, pane, haló. Skáču do vody! Teda vedle. Já jsem myslel, že to, že skočíš na mě. Já jsem to myslel taky. No. Olé. Tak pojď. Jo. Vylez, Rubo. Vylez, hej. Ty, on se chytil vzadu. Ty vole, pust se, prostě pust se. Jak se pustím, to nejde. Už to jde, počkej. Nahráváme už asi 50 minut. Ne. Jo. No, vylez. Tak. Šiši, Luko, ty vole. Co je? Jeď. Cože? Martě právě dostal základ si píchu. No až to uvidíš, co jsem viděl já. Takový breakdance, jo. Hrozný. Tak se ho bude vzít, asi ne. Aha. Hele! Hele, hej, počkej. Umíš to řídit? Jo, jako ten žun. Ne, tu helikoptéru. No jasně. Jo, dobrý. Hele, tak jo, tak zkusíme, to bude konečná fáze tohohle videa. Vlezem do ní, ty budeš řídil. No. Budeš řídil. Počkej, já se ještě jdu podívat, jestli... Na předobok. Jak se tomu říká, to? No, to je ten, Mustek. Který jsem vystřelil a zabil jsem se. Mustek se tomu říká, ne? Jo, jsem. Tak jo, hele, tak dobrý, takže pojď. Martěl, nechceš udělat to? Ne, nic, tak nic. Nechci udělat nic, já chci. To bude konečná fáze tohle videa. Nastoupíme tam. Ty to budeš jemně řídit, nebudeš střílet, jasný? Ne, nebudu. Luko, pojď. Už letím. A dostaneme se do tý... do tý sochy svobody. Okej. Tak jo, jdeme na to.
Jdeme na to. Jo, střílí to. Je, telefon, to nechci. Nějaký červený, hezky. Počkej, já se úplně vynořuju z toho. No hlavně nespadni. No gáš? Tak. Oh yeah. Je, co to? Říkal jsem, že nebudeš střílet. Vždyť nás ne. To zničí. Ne, ne, nesmíš střílet do země. Ale to nevylejzej. Tak, ne? Tak počkej. No, já myslím, že tohle z toho jsou ty dveře. Nevím, vidíš, má to kafe. Nížeji? No. Nížeji? Hmm? Vidíš tady ty dveře, ty čtvery? No. Tam vlastně k ním nevedou žádný schody. Myslíš, že fungujou, když jsou otevřený? Já myslím, že by mohli. Tak můžeš zkusit vyskočit, já to tady zaparkuju. Můžu, no, tak počkej, tak mi tady zavluj. Ježiši. Počkej, já se vylezu. Počkej, já se potřebuji dostat. Zaměřit kameru vůbec. Já nevím, tak. Tyjo, doufám, že nevypadají funkčně moc, ale tak třeba. Ty vole. To je manipulace. Manipulátor? Tak, dobré. Vyskakuj. Dobrý, tak si tady řád. Já se potom nalodím k tobě, když zjistím, že to nepůjde, jo? Ani mi neskoč do vrtule. Hele, takže tyhle nejdou. Hele, já myslím, ty má nějaký popis. Jo, jdou. Jo? Jo. A jde to dál? Tak to prozkoumej. Jo, je tam, já vím, tam je to srdce, tak se pojď se taky vyskočit. Dobře, tak já jdu vyskočit. To bacha, ale. Jo, ježišmarja. Ježišmarja, ale mě nestřílej. Dobrý, vyskočil jsem. V pohodě. Žiju. Dokonce i ta helikoptéra. No, nepřežila. Pojď se mnou. Jsou to ty, tyhle ty popsaný. Telefon mi zvoní asi. Jdi dovnitř. Je hustý. Tak. Tak, tyko na žebřík. Vyskoč na ten žebřík. Jo, aha, z druhé strany. Ach jo, Marťo. Ale by tě nestřelil dozad. Ne. A tam by mělo být, jo, je tam to srdce. Srdce? Mhm. Jo, tamhle, hustý. Tak pamatuju si to ještě dobře. Ono i bije. Tak již tak rozbijem. Zkusíme, no. To to tam já. Jsou taky řetězy, že jo? Bazuku. No, hele, já mám rukovnici. Můžu zkusit bazuku, ale nevím, co to udělá. Ty máš bazuku. No, nevím, kde jsem ji vzal. Tak jo, tak tím to asi ukončíme. Radši. Tak počkej, nejdřív se radši rozloučíme. Takže my vám děkujeme za pozornost. Doufáme, že se vám video líbilo. Ano. A budeme rádi. Pokud to lajčíček, tak budeme ladinky. Ano, aby jsme mohli pokračovat. Aby jsme věděli, že vás to baví. A nás také. Kam s tím teda? Do drátu? Do těch řetězů nebo do srdce? Ne, rovnou do srdce. Dobře, tak přijmej. Já jsem to přežil. Já jsem mrtvej. Já jsem úplně v pohodě. Tak je. Hele, já šplhám po tom tom. Ne, to ne. Ach jo. Já šplhám po tom. Ono se jde chytnout toho řetězu. No nic. Tak jo, děkujeme za sledování. A mějte se pěkně. To já ne a ne se zabít prostě, já jsem to skočil celý a pořád žiju. Já nechci, pic. Já chci umřít. Pic. Jo, ale padák. Už se nezachránil.